Pondělí a přešla studená fronta. Ne příliš výrazná, ale přesto přinesla takové pěkné bouřky. A tu a tam také pěkné srážky. Tahle ta studená fronta přinesla takové ochlazeníčko, které je po těch předchozích tropických a dusných dnech docela příjemné. Teďka je kolem 22 stupňů a je to docela fajnovka. No a v těch dalších dnech už bude zase spíš letní počasí. V úterý už bude takové skoro jasno, i když teploty nebudou příliš vysoké. Přes den by měly být zase tak do těch 24, 25 stupňů spíš míň. Takže to nebude úplně léto, bude prostě pěkné počasí, ale ne vysoké teploty. Ty budou narůstat potom v těch dalších dnech až do pátku. A potom od soboty, sobota už bude zase zatažená nebo hodně oblačná a bouřková. Těch bouřek bude asi docela hodně a srážek pravděpodobně taky a ochladí se. A tohleto ochlazení by mělo přetrvávat až potom do poloviny toho dalšího týdne, kdy bude velmi proměnlivá oblačnost. Budou tam chvíle, kdy se zatáhne, sprchne, bude asi bouřka, pak se zase protrhá oblačnost, čili nedá se to úplně takhle jednoduše definovat nebo nějak stručně definovat, jaké to počasí bude. A teprve zhruba od středy toho dalšího týdne potom by k nám měl zasahovat od severu výběžek tlakové výše, ten by k nám měl přinášet takové vylepšování počasí. Vylepšování ve smyslu, že bude málo oblačnosti a teploty pomaloučku začnou zase narůstat přes ty letní hodnoty, přes těch letních 25. Takže to je takový výhled na nejbližší týden.